Zdechová nad Svitavou, Nendovice, Skalice nad Svitavou, Planskova, Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd, 12 hodin, 10 minut. Na nástupiště číslo 1, kolej první, vlevo, nastupujte do motorového osobního vlaku číslo 15, 334, ve směru Svitavy, zastávka Vendolí, Vendolí zastávka Květná pomezí. A polička pravidelný odjezd 12 hodin 11 minut. Na zastávkách vlak zastavuje pouze na požádání. Ve vlaku je zaveden specifický způsob odbavení cestujících. Ze stanice polička dále pokračuje ve směru Šárek u Skuče jako osobní vlak číslo 15 356. Ve směru Březová nad Svitavou, Lendovice, Skalice nad Svitavou,